Zdravím lidi, zdravím vás u mého prvního videa ze hry Far Cry 3 u příběhové části. A nová hra. Tu je prázdný slot. A samozřejmě byl tam jeden like, jeden dislike, to už jsem říkal taky v The Walking Dead. A jelikož já mám na to strašnou náladu, strašnou chuť a jsem do téhle hry zažraný, už bych ji teďka prakticky vyhraju po třetí, když tam mám ještě jeden rozehraný, tak to bude po druhé, teďka po třetí. Dobrodruh, no to jo, hledá ve snu. Akční začítek pro zkušené. Válečník, mistr. No jasné, no. Ale abych stíhal i komentovat, tak si dám střední zlatou cestu. A chci udělat jenom, udělám tady menší střih, protože tady si nejsem jistý, jestli by tady měl být copyright, nebo ne. V jedné... No, potom bude tady písnička, u někoho jsem viděl, že ji tam nechal, nic neměl a někdo to vystřihl a já to kompletně vystřihnu, protože já nechci mít žádné problémy. U tady tohle můžu kecat. Aha, tak už to je. OK, tak uvidíme se po ukázce. Ano, učil jsem se od nejlepšího, nevím, jestli jste to tam viděli. Jinak, kdyby grafika moc neseděla, tak já to kompletně... Jo, líbí se ti? Mhm. Dobře. Takže bych snížil trošku grafiku a teru na velmi vysoké nějaké vegetace a tak. Jedu... Na velmi vysoké. And that's good because I like expensive things. I'm sorry, what did you say? What did you say? Did you want me to slice you open like I did your friend? Shut the fuck up! Okay? I'm the one with the fucking dick. Look at me. Look me in the fucking eye. Hey! You fuck! Look me in the eye! You're my bitch. I rule this fucking kingdom. Shut the fuck up or you die. What is it, Jason? Jason, what is it? Why aren't you laughing now like you did up there? What, is this not fun anymore? Have I failed to entertain you? You see, the thing is, up there, you thought you had a chance. Way up in the fucking skies, you thought you had your finger on the pussy trigger. But hermano, down here. Down here. It's okay. I'm gonna chill, I'm gonna relax, because you, moi, and your top guy brother, we're gonna have a lot of fun together while we wait for the money. Stop scaring the hostages. I need you to take care of the rejects. I just hope that you two pieces of fox are more entertaining than your friends. Ta-ta. Bye-bye. I'll get you every fucking time, man. Jaj. Tak tohle byl hlavní záporák. Tady byly dva hlavní záporáci. Tenhle šílenec, co na nás mluvil, byl Vas a ten druhý Hoyt. To jediné, co vám tak prozradím, tak to není podle mě spoiler, jakože podle mě už to stejně každý znáte tuhle hru, ale aj tak bez spoilerů. Ahoj Grant. Jsme konečně kurva ve hře. Tak, tenhle díl mám v plánu udělat hodinovej pro vás.
Jinak vidíte, grafika je prostě úplně úžasná a nevím jenom, jak to bude s ježděním, to jsem fakt moc netestoval, jo, takže když tak to bych snížil tu grafiku, protože to je fakt velká vegetace a to načítání není moc dobré, takže nevím, jak bych to zvládal nějaké věci, když jak uvidíme, tohle mě zatím netrapí, když tak bych snížil grafiku, to by ani vám podle mě nevadilo. Tak, jdeme. Ha, mě nevidíš, po. Čoklí? Je? Fuj, ty jsi hnusnej, vole. A to, že vás nevidí ten hůl? Já, oh my god. Tenhle typek musí odejít zrovna v tu dobu, když my jdeme pryč. Tak, to je fajn, ne? Jdeme. Tady ty vysvětlení, ukazat odhalení, to vám ukazovat nemusím, to podle mě každý chápe. Jinak hrál jsem jedničku, trojku, čtyřku, všechny jsem dohrál, ale dvojku jsem kompletně minul. Co to je za rozřezaný portrét? Zapík? Tablet? Hlavně ta mapa. Co teď, vole? Hej. Dobře, no. Víš, jsou tak blbý, vole. To je také štěstí, že jsou fakt tak blbý. Můžu jít první? Oh. Tak. Oh, to je maestro. Holy shit. Oh god, I can't do this, Grant. Jay, look at me. I can't find Lisa and Riley and the others without you. So pull it together. Okay? Okay, I'm sorry. Ty vole. Ten ho dobře spacifikoval. Co ty tady máš? La kokainum? La kokainum slušňupal? Jo, aha, ty asi čekáš. Vasy, že? Ó, tady máte úrodu. To je úrodička, skrýte se v porostu. Jo, ale podle mě, vy nás tu viděli. Podle mých detektivních schopností. To jo, moji jsou jak bratři, ty oni dělají úplně ty stejné pohyby. Jdem. No dobré, Hugh Grant? I když nevím, kdo to byl, jenom znám to jméno. Ty jo, jsem úplně. Je to naše cesta ven. Fuj, ke myši. No jasně, ty si nás nevšimneš. Ten si nás taky nevšimne, víte? Tihle ti jsou zabraní nějakým typkem, co tam leží. Co potom? No. Jo, je to tady psinezo, taky světla chci domů, vidíte to, to je fialové, tyjo, chci domů, toho jsem si všiml poprvé. Nemáš mi náhodou červené tričko? Má? No proto. OK. Hovno, to si děláš prdel. No, stay with me, Grant. Please, don't die. Pojď. Grant, no ale to je jasný, že to nemá šanci žehat, to za prvé. Grant.
Ty vole, I like it. Dám ti 30 sekund. A když tě z džungle nesežere zaživa, tak to udělám já. Tak, sorry za střih. Ale nevím, jestli jste to ani poznali, ten no. Tak, jdeme, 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 udíkáme! Ty vole, ale snímky se drží krásně, že mi to nespadlo. Pojď, furt nenadávej a běž, když já bych na tom nebylo moc líp. Nem, jo jasně, že skokem mezera, to už to většinou bývá. Ty vole, ten se dobře rozjebal. Ty vole. Aj, karamba. Nechci nic říkat, Jasne, ale to asi bolelo to. Dobré, ale tady ta motivace, co? Je za nama? Jejda. Je za nama. Jo, i vrtulník na nás berou. Dobrý. Jinak já nevím, jak jsem poladil zvuky, jo. Já tu hru celkem málo slyším. Celkem mimo... Media? Ej, ahoj. A já nemám na tebe čas, až budu mít svoje věci na řadíčko moje, tak si pro tebe přijdu. Vylezte po liánách. Ježiš, vrtulník, vole, tak... Les. Les, to jasné, lezu, vole, ne? O, stihneme strnku, dějte, já ji předženu. Dívejte, jo, já jsem taký sprinter od přírody. Jo, mám bazubě. Jo, já vlastně nemám ten slide ještě. Ty vole, i ty jeden. Je po tobě. Máčkám, úplně ho to drtím. Já nechtěl to samo. A jinak tohle asi v té ukázce jenom bylo v tom telefonu, jak nám přehrával vás, že jsme byli na dovolené s kámošema. A jak si tohle byl náš starší bratr, pak mám ještě mladšího. A my jsme skákali z padáku, to jste tam ještě viděli, ten kousíček. Oh, kurva. Ten kousíček se tam ještě viděli. A oni spadli přímo na ten ostrov, který těm vás svým vojákům. No na ten ostrov, jako přímo k ním, no. Dívejte, v prvních 15 ani ne minutách, ale už tady máme Far Cry 3. Ne? Jako u Ubisoft uvádí. Jo, Far Cry 3, to říkám. Po 15 minutách. V Assassin's Creed Unity, co jsem... no, hrál jsem ho, ale... Můj počítač na to prostě nemá. Ale něco jsem, trošku jsem si zahrál na začátku, trošku do sraček s tím mým kompem, ale to je jedno. Tak to bylo asi po hodině a něco. Nebo ani ne, já nevím, tak nějak, ale jako to by bylo už. Ty jo. Co tady je za maskota, vole? To je tvoje žena? Well, not all of you. The arm has been deadened to allow for the Tatao. Tatao. It is brave. Ah, you just silver troika. Sunbathe on a beach with pirates. Insanity. You have the right to take my life. But no. I will also take yours. Pravda, no. I'm Dennis. I am Dennis. Jason. Takže Dennisy, to vpravo je tvoje žena. Mangao. Lava laba. The heron, the shark and the spider. I know who you are, Jason. You are a warrior. And the Tatao will allow for you to reveal your true self. Listen, my older brother has been killed. I need to find my younger brother and four other friends. Come with me.
So you'll help me? No, you can only help yourself. I am going to free you. Tak, OK. Nový kamarád Dennis. I found you on the beach. Welcome to a Manaki village. It is something, isn't it, huh? Salamat, Tengahari. I have Jess and Brody with me. The man who escaped Fast Camp alive. Your escape is a sign that the battle has turned. Our people are in need of good news. So, these are your people? The island calls to the strongest. They called to me. The island dwellers, the Rakyat, accepted. And I became a member of the tribe. Ten jeho smích. They are something, aren't they? Beautiful, most definitely. Já jsem to trošku zesílil, tak doufám, že to bude dobré. But my will is set on one woman. Takže to jsou ty její. Oh. You want to save your brother, right? I've never shot anyone before. What do they say in America? There's a first time for everything. To gigno. Okay, takže generál Storm. OK, a co jsem to chtěl? No, takže jako ty jsi říkal, že můžeš mít každou koliv. No, kusy, neříkám tomu přímo kusy, ale jako no, celkem to ujde. A Denisy, ty máš furt tu svoji ženu v tamtom, tak to by se měla si léčit. 19.11, jo, tu mám rád. Máme jenom jeden slot na zbraň. Můžeme tam mít jako kteroukoliv, tohle není jak ve Far Cry 4, že tam musím mít pouze 9. Jako 9, no, jednoduchý zbraň. Zbraně zdarma, jo, jo, to chápu, když ho tam tu jednu. Zvonici máme nějakou zbraň zdarma, za určitý počet zvonic nám odemkne lepší zbraň a lepší, však to znáte, podle mě, tady to vám asi nemusím moc extra vysvětlovat. Jo, já vím, kamo, dobré, můžu jít? I'm free! Konečně, jo. No, moc zaboutra nemám, já jsem zvyklý na moji hlavní postavu. Kde už mám úplně prostě, já jsem si tam hned, šel jsem furt lovit, jen jsem lovil a mám moji HP a všeho, no prostě, chvilku mi to potrvá, než si zvyknu, ale to je mi jedno. Prostě jsem skillá, ne? Ne, co si zase dělám prdel. Tak, jdeme. Tam musí být ta vysílací věž. Jason! To je ona! To je fakt ona. Tak, tu si pamatuju, že to je ten zasraný had. Mrtvej had, dobrý had. Tak, dobré, já to chci hlavně všechno vybrat, protože potřebujeme z začátku prostě peněz, hodně. Hodně peněz, no, jsem dobrý Čech, že? Tak, dobré, dva náboje, jo, říkám to dobře. Nemůžu, že já jsem před chvilkou jsem dotočil The Walking Dead za konečný díl, proto už natačím Far Cry, to je samozřejmost. A samozřejmě, jak víte už, tak to byla jen první epizoda a příště budu natačit další, ale teď se nebudeme bavit o The Walking Dead. Teď se bavíme o Far Cry 3. No jo, tady mám hezky krabičku vyvěšenou na poličce. No, vyvěšenou danou na poličce. Tak, OK. Tak. Ty jo. Vysílací je aktivovaná, ano, takže máme nějakou zbraň zdarma, ne? Pokud... Nebo ještě ne?
No asi ne ještě, no. Nice ride, huh? It's done. Good. Show me a map. Tak ukáž. You see, everything you need to know has been revealed by. No, to je celé červené, ty jo. Tak jo, dostal jsem STGčko. To je dobrá zbraň, to je hodně dobrá zbraň. Aha, nyní zdarma ještě, jo, tak to je dobré. A i když tu zbraň jsem moc nepoužíval, že to byla pro mě největší sračka i v Far Cry 4. It is the natural order of things. Look at the map. Select your hunting ground. Do not fear your instincts. Society has taught you how to. Tak. Not nature. OK, tak já ještě nemůžu jít. No mám. No ty jo, tak už jsem to tam dal, ne? Ty jo. Slunko mám zatažené žalusky, ale i tak mi slunko mezi mezery zrovna musí teďka svítit. Celý den nesvítí, ale kurva, když natáčím, tak svítí. Jo, ovládneme džungli, musíme nalovit prasata. Yes. Tak, první řízení, tak vidíme, jak se snímky budou držet, takže držte palce. Jako vím, ve čtyřkolce to bude parát masivně, jo? Ve čtyřkolce, ale v autě... Soráč. Ale muselo to jít ven, jo? V autě to jde furt krásně, nepadá mi to. Jo, nevím, jestli je to díky také, jestli ta hra je asi dobře optimalizovaná, mi přijde, podle mě jako jo, protože... Já jsem kripl. A spadlo mi to na 27 snímků, to je problém. Ne, já si prdel, tak to jsem úplně rychle zapozdil. No jak říkám, budu muset to potom nějak ještě s tou čtyřkolkou, protože ta čtyřkolka je strašně rychlá. Ta čtyřkolka je strašně rychlá a prostě se mi nestíhá mi to, no, s tím frapcem asi. Mi to nestíhalo, místo jsem tam jako mi padaly snímky na 25 bez. No, jo, to je někde pode mnou. Pode mnou, no. A také auta, tyjo, to je... Ty vole, taky chci domů. Jdeme to s krátkou, vole. OK, dva zelené listy, tak ty mám hned tady po ruce. Auto nechám zaparkované tady, mi ho nikdo neukradne. Tak, tak. Tak, modrý list, ten je ve vodě, to vím. To vím, že je ve vodě a prasátka ty jsou tady někde, no. Tam je jedno a ještě jedno, jo, tam je druhé. Tak, fajné. A já chci hlavně vybrat všechny ty truhly. Já, to je bedna, ale já tomu sem tam budu asi říkat truhly, jo, tak. Dva, nesnažím tohle první střílení. I got you. Mám tě, bo. Já tě mám! Že jsem hrdina. Kde je ten další? Jo, až tam vzadu. A ještě tady by měli, jich je tu víc, těch kanců. Ale dokud tě mám označeného, tak si tě ulovím. Teda když tě mám označeného, no, tak půjdeme co nejblíž. Tak. I'm ready for battle. Aha. Tak batoh je plný, tyjo. Tak batoh na kořist. Je, tady má něco menší hodnotu. Tady, pět, no a to jsou zrovna ty, co třeba. Psí maso, no to nechápu. Proč to tak nosíš? Tak. Haha, super, haha. I když to bylo asi jako, že se toho štítil, nebo asi tak. To modrý listek je ve vodě, ano. Šipka! Japier dole! Tak ještě no, tak bohužel... To je nevýhoda, no. Máme malinký baťoch, ale potom až to rozšíříme, tak to budeme tahat mnohem víc. A jelikož já nemám vůbec rád... Jo, dobře, rychle cestování.
jelikož já vůbec, ale vůbec nemám rád, jak se tomu lidi říká, ty injekce, až kromě léčících, ty má rád snad každý, že? Ale prostě já nemám, kurde, jak to, že to tam furt je označené? Jak to, že to je tam označené? Já ne, to je nějaké lagle, kurde, no, to je jedno. Mě to tam máte. Dennis, I've got the plants and animals. Good, then bend nature to your will. I will teach you. Ohni. Ale já ovýbám jako holky, jo. No, batom na koři, ten jsme potřebovali, já máme větší, taky větší tapíři kůže. Jo, my víme, Jason, oh, Jason, Denise, já to všechno vím. Money, loot, and syringes. Yes. Já vím. One last thing, the tattoo on your arm. It is a sign that you are special, that you have the soul of a warrior. Jo, to je jedna z takých hodně důležitých částí, no. Let me show you how to add to them. Konečně, tak. A skill is mastered. Samozřejmě dáme si, aha, smart zvíšky. Potřebujeme normální lik. Now I will teach you the takedown. Tady, my chceme likvidaci, protože to je pro mě nejedna z nejvyužívanějších schopností. Potom si dáme slide. A z ničeho nic se nám tam vypálí, ani nevím, jak se to dělá. Hey, Felipe! We are driving to the outpost near Amanaki. We have one of the Americans. Come, have some fun! What the hell? No! Lisa! Oh, shit! Oh, shit! Come, follow. A můžu řídit, já jsem lepší řidič. A kde jsi najednou vzal to akačko? A kde se, tyva, ty seš čaroděj. Tyjo. So we're heading into a fight. Yes, a worthwhile one. Rescuing your friend would kill two pigs with one stone. We are at war with Vas. Taking outposts from the pirates is key to reclaiming the island. We conquer one for Irakia, the area becomes safer. This means faster travel for everyone. New opportunities to develop your skills as a warrior. Mm-hmm. Who's in the truck? Rakiat warriors. The true Rakiat, who live at the heart of the island. The Tatau will help them to trust you. Okay. Look, I appreciate your help, but I just want to save Lisa and my friends. My brother. This is the only way to get them back alive. You escaped the slave camp. You survived. Ne asi, Jason, nebuď debil. We are all equal, Jason. The difference lies in those who do not act. That is the difference. All right, let's do this. Like you. Ne asi, tak jdem do ní. Once a stranger here. You are not alone, my friend. We will wait for you to begin the attack. Jason, Dennis has given you the tattoo. Hello, brother. Now you must fight. Dobře. You can attack them quickly. Pick them off from a distance or sneak in. It is your choice. Jo, my tady tohle, tenhle prostě tabor ještě mi nejde nikdy dát stealth způsobem. Protože nevím, tady je čokl a já nemám žádnou tlumenou zbraň. Takže tenhle tabor pojedu stealth jenom chviličku. Tady je čokl, kdyby to nebyl čokl, tak bych to tím stealthem aj možná ukočíroval, no. A já ani nevím, jestli někdo stealthem zkoušel, jo. Protože většina tam vždycky, nebo aspoň tak, možná si stealth drželi chvilu, ale potom to šlo všechno tak, že všechno vykosej, a já jsem tu... Jebat, vole. Full akce, teďka jo, tady toto je první stanoviště, aspoň uvidím, jak se budou držet slípky na potom. Jo, Denisy, sice tady máš ukazatel životu, ale... Kurva jsem... No. To je hezký. Easy. Jak říkám, kdyby to nebyl ten pes, tak to dám stealth. Jinak, uděleno XP, 500 XP, uděleno. A když to uděláme stealth,
tak dostaneme 1000 nebo 1500. 1500 myslím. Jo. The outpost near Amanaki is under attack. Where is the American prisoner? We lost her. What? He escaped on the west side of the fucking island. I'll tell you about it when we get there. She escaped. Yes, she escaped. Jason, you are worthy of the Tato. Worthy to walk the path of the warrior. Okay. We found one of your friends at the colonist's house. Dr. Earnhardt to the west. But do not worry. Is he safe there? The doctor will be waiting for you. To the west? Did he tell you which friend? No, but we will keep continuing our search for the others. I will radio you if we hear more. Keep your head up, Jason. Okay, tím líp. The tribe is very impressed with you. Tak, já možná budu mluvit teďka víc na hlas, abyste mě líp slyšeli. Já fakt nevím, jak mám mluvit, protože někdy jsem sám doma, někdy ne. Jo, teď jsme to tu osvobodili, vidíte, to je, což je super. Tak, ale jelikož teď se vrhneme na hlavní úkol, prostě dál, tady karta paměťová, to nám dá penízky a XPčka, myslím, aj. Hlavně penízky, jo, tady tohle je obchodní stanice, tady si doplňujete munici a berete si, kupujete si nové zbraně. Prakticky to funguje, jo, já nesnaším modré listy a takové, protože já je stejně nikdy nepoužívám. Já výrobní předměty, ty ostražitosti a taky ty kraviny, fakt já to nemám rád. Tak, my máme brokovnice, tež nic, kde to je? Jo, počkáte, útočná puška. Akačko nebo STGčko. Účinnost, dostřel, byla to je stejné. To má lepší karenci, no, se těším, až se mi odemknul. Myslím, jo, no, tady ta, co, kde, no, ne, já tady nebudu furt kizerek dement, prostě. Já chci něco tlumeného a já nevím, jako účinnost má strašně slabou, no, což mě mrzí. Jako můžu si to koupit a dát si tlumit za 400 a mám aspoň něco tlumeného, ale já pojedu jako vždycky, což znamená a útočné pušky, STGčko a kolimátor jsem si vždycky dával. Tak a dal tak. Tak, OK. Musíme ale šetřit, musíme šetřit, musíme šetřit. Tak, dějte, jo. Red dot, prostě klasika. Teďka pobereme další peníze z těch truhel, co tu zbyly. Ať prostě máme nějaké peníze. A v mojí herní ukázce jsem vám vlastně ukazoval, je tohle čuníček. Jsem vám ukazoval úkol typ musí zemřít, který si teďka zopakujem, že já tak jedu vždycky. Protože tak z začátku vydělám peníze, které jsou, které prostě strašně potřebujeme. No. A já myslím, že mám, ježiš jo, já vím, tak dobré, dovednosti mám bod, že jo. Časování grátu to je dobré a pak se mi odemkne smrt z výšky a tak, takže já se naučím ty základní. Tak ano, tatau. Tak. Však jo, já jsem si ho rozdělil. Tak, jinak podle rakijackých těch říznout ho nožem. Tady jsou jenom 4 týpci a já nevím, jak to udělat, protože já už to nepamatuju, jak jsem to dělal. OK, teďka nelžu, ale fakt ne, prostě kdybych měl ten tlumič, tak bych ho trefil, ale prostě ten tlumič je strašně slabý a ho to ani nedá na ránku, myslím. Můžu? Jo, můžu. To je lehce, když máte tu likvidaci, když vidíte, tak... To se mi nikdy tak nepovedlo, abych je říznul všechny, já jsem vždycky říznul toho šefa. A potom... Tak vidíte, jak to jde krásně, jo, já nemám to automatické ukrádání, no. Tak, ten šéf má vždycky strašně hodně... peněz, no, jo, teda vždycky, on má vždycky 100, tak. Aspoň na tomhle ostrově má vždycky 100. Tak, dobrý, tak to se hodí. Okradat se je někdy hodí kvůli munici hlavně. Tak, bedna jedna. Bedna dva. Máme další skoro 100, no, $84 nebo tak nějak. Tak, já jinak nebudu sbírat žádné listy až na zelené. Ze zelených se dělají léčivé injekce. Tak, OK. Už to jde dát pryč. No, hurá,
OK, a my svobodíme ještě tuto věž. Jo, a ten na tamtu stranu, ten na tamtu stranu. Tak, osvobodíme věž, dáme si stanoviště. OK, teďka zhruba nahrávám už 25 minutek. Nevím to jistě. Tak. Jak vidíte, tak na téhle mapě už jsem teďka mezi viditelnou a neviditelnou částí, abych to řekl tak. Ukryty, jo, chápu, že můžeme být schovávání tady v džungli. A tak dál. Jo, to není stanoviště, já debil. Jež ta věž až tam, oh my god, je, ne, nespadni, nespadni, já se nezmrzačíš. Tak. O. Oh. Ty on nechtěl skapat. Tu asi nic není. A automaticky bych měl brát náboje, když projdu, že? Jo, dobré. Zkoušky rakiatu, jo, jo, já vím, ale já ty zkoušky nikdy moc nedělal. A většinu achievementů a jinak Uplay body už mám všechny sezbírané, protože už jsem tuhle hru dohrál. Ale dost achievementů mi aj tak chybí. Tak OK. Kde? Jo, tam jsou na vrchu, půjdeme si je sundat. Protože zase, když je sundáváme, tak dostáváme víc XPček. Čím lepší likvidace, samozřejmě, když uděláme likvidaci, tak je to za 30. Když normální kill je to za 10. A jakož jsem crazy man, tak ty jsi to nečekal. A máme dalších 60 XP. Tepora, je tady auto. Na to serem. Jo, tady je přístaviště. Tak. Oh, dívejte, dívejte, dívejte na to. Tapír a tygr. A mi se bude hodit obojí, takže tapír je po něm. Ježišmarja. Teď jsme upoutali i Vasové. Dobře, Vasové. Vasovy vojáky, nebo ne, prostě vojáky. Kurde. Kolik jich tu je, to není stanoviště. Přijďte prdel, ne? No. Řekněme, že jsme to tu trošku uklidili. Ty vole, kolik jich tu najednou bylo a úplně mi padaly FPS, tak se za to omlouvám, pardon. Tak říkám, že ještě tady je někde tapír, že... Tak, ty jo, hej. Ty, jak říkám, asi tu grafiku trošku snížím, protože mi se to začalo nějak sekat, když se tady moc, akce moc. A teď mi to jeden zas, jak to jde tam v té džungli úplně, mi to jelo 30 a teďka mi to jenom 22. Víte co, já udělám střih, tak, dobré. Tak takhle, když se juknu na kámen, tak mám 35. Si juknu tu, tak jen 22. No, 26, no, to je jedno. Já udělám střih a trošku zhorším grafiku, dám to na vysoké, ne na velmi vysoké. A hned jsem zpátky, jo? Tak snad to je lepší, snad to bude lepší, no. Tak, tak teďka, no, jsme vystřelili celkem dost munice, no. Než půjdu na tábor, já, no, tyjo, a tu budu muset celý ten tábor dát kompletně stealth, ale já jsem chtěl nalovit ty tapíry, protože jsem věděl, že jsou na další ten. Kožešiny z Dinga, no, OK. Nějaký nový bot? Ne. Jo, že máme odemčených spoustu nových schopností. Skillu teda, tak výroba, jo, jo, jak vidíte, jako je toho tu fakt hodně, jo, popruhy a každý má, tady toto až je všechno má každý čtyřikrát, myslím, že to je čtyřikrát, no, čtyři levely, já těch tapíru tu je a my ještě budeme potřebovat, ale já už je zabíjet nebudu, protože, protože by to bylo strašně moc toho, no, moc nábojů, zaprvé náboje, já mám jenom 15. O, tak nějak. Co si děláte? V
To si děláš prdel rychle. Dej mi náboje. Do prdele. Dík. Ah, dingo, super. Tak nice. Ne, to je vzteklý pes, počkat. Ksí kůže, ne, nevím jestli ona na něco je, a tak to je jedno. Víte co, vezmeme si brokovnici. Kolik toho vydrží buvol? Buvolí kůže, nevím jestli, já fakt nevím teďka, už se nepamatuju, ale většinou by měly být, no. Buvolí, a ta ani není na nic, já nevím. Jo, tyhle jsou, to vím. Tyhle jsou to, si se myslí, že kasuár, oni se používají. A většinou se nepoužívají dvě, většinou je třeba 4 kůže, 3 kůže, 50 kůží, ne, jsem prdel. Ale prostě bude to potřeba do budoucna, jelikož už máme větší baťoch. Jelikož máme větší baťoch, tak... uneseme víc, no, samozřejmě víc věcí, víc místa tam máme. Tak, už je kasuara a já si hned stejně brokovníci přendám za samou, že jsem tady viděl červené ty. A odemkneme si další zbraň zadarmo. No, tady je rakijacké vozidlo. Tyjo. Tak, lezeme na věž, no. Jo, to se leze tam, dobře. Tak. Já si mě nevšimnou, protože jako to byl ofous a já bych se ne... Dobre, tak teď už bych se ubrnul, i když brokovnící na takovou dálku. Kdo ví, no. Pak jsou tu ještě... To si... Jasné, ty se nechytneš, že Jason, tam jsou provázky, které nevyužiješ. Od toho, aby to naznačovalo, že tam se Jason chytí. Ale tenhle Jason si řekl, proč? Srč spadnu, ne? A zas? Bože, Jasone, co blbneš? To nemusím vždycky, jako vždycky se nemusí kliknout mezerník přímo u toho, někdy se na to nomé i skáče. Jako na dálku, a tak to je jedno, když teďka je tam mezerník, tak dáme, ať je tam mezerník, je tam krásně vyleze Jason. Žebřík, jo, tady. Tyhle věže jsou ještě zatím strašně jednoduché, ale pak přijdou fakt těžší. Hlavně na jižním ostrově, tam jsem se včera dostal, jak jsem natáčel tu herní ukázku. Už jsem na jižním, dámy a panové. Tak, on přesně věděl už od začátku, jak to má udělat, no, to mě taky udivovalo. Soráč lidi, já fakt jsem úplně mimo, tohle už je čtvrté, nebo... Třetí video, co už natáčím, ne, čtvrté, jo, čtvrté. Vždycky tady nahoře bedna. Tak, a. Jo, tady jsou zásoby, že můžeme to, ale to by se mi sekalo jak cip. Já si takové tyhle vedlejší, já vám to sice jako můžu někdy ukázat, a podle mě jako víte, jo, to jsem potřeboval. Tady vám to ještě vždycky ukáže taky filmeček, jako co to dělá. Já vám to jako můžu vám o obchodech AKčko, to už mám, škorpit, ok. A tady opravařský nástroj, ten je mikrofon, ten jsem tady nikdy nepoužíval. Jo, toto, peněženka je plná. Jo, aha, jo, jenom... No nic, tak půjdeme dobít jeden tábor, ne? Sjedeme, kde? Nejbližší, jo, tam je nejbližší. Tak snad to zvládneme, no. Ty vole, snad to zvládnem. Tak, co jsem to chtěl, jo. Že já vám jako můžu ukázat, jak to funguje, já vám to ani můžu vlastně říct, prostě jedete autem. Co to je? Do prdele, tygr. Ne, ty ne, vole, jdi do prdele. Ej, tygře, jdi do prdele, vole, fakt, neser mě. Já ti neublížím. Tu je zas pes, že jo? Já pěrdole,
Ne, choď pryč. Pojď bych ho napravil. Tak. Zas, nebo pojedu vždycky jako, většinou se budu snažit jít stealth, jo. A teďka mám brokovnici. Brokovnici mám, jako co s tím mám udělat? Nemám nic tlumeného. Já zkoušky rakiatu, ty jsou nějaké, jsou dobré. Ale větší, ještě dostáte, když spustí alarm, máte nejméně bodů. Když nespustí alarm a odhalí vás, tak máte aspoň to těch 500, myslím, nebo kolik. Oh. Jo, takhle, hodný tygr. Ne! Akce, shit fest. Dík. Tak super, no, tak jsme byli asi odhalení kvůli tygru, no, kvůli psovi, ten tygr nám prakticky pomohl, no, tak jenom osvobozeno, bez poplachu, to máme to. 500 paré a jinak dostávám, jo, peněženka plná. Tak nic, peněženka plná, tak to musíme zase za něco utratit. Takže tak, no, to si nebudu brát, to až potom. Já jsem kripl, nedostanu peníze. No, munici, dokoupíme munici. Musel jsem sem zpátky dojít, protože mi hra crashla. Z ničeho nic mi to spadlo. Tak prodáme to, jo, máme škorpiona a já si chci koupit A2000, ona je celkem dobrá za ně. Pepeta je ještě lepší, no. Ale na ní jdou dát dva doplňky. A za kolik se mi odemkne věží, to tu má být, ne, někde. Ne, to tu není, aha, to je udělané ve Far Cry 4, no, potřebujeme se prostě zbavit těch, no, aspoň můžeme vybrat bednu a dostaneme od těch čišně většmi bohatší. Víte co, když můžeme mít, kurva, jak to uděláme? Jo, já ještě dostanu vlastně těch 200 pade, tak já svému teda ty samopaly, tu A2000, tak, koupím, jo, nemám teďka peníze, ale jelikož dostanu těch 250 za notebook, za tu paměťovou kartu, tak si tam koupíme samopaly, tak a tlumič. Tak super, a kolimátor koupíme fakt později. A hned jsme na tom mnohem líp, no prostě dívejte, jo. Snad se s tím budou headshoty sazet, jedna radost, snad jo. Tak, ok, já vám aspoň ukážu, buď ten lův, nebo... No, peněženka už rozhodně není plná, kamo. Ještě nemáme luk, já debil jsem si ho zapomněl koupit teďka, já jsem na to úplně zapomněl, jaj. To je jedno. No, ale nemám žádné naboje, co to je? Aha, rare. Tady toto je významný druh, který potřebujete... A potom, a tady je, ukáž. Vaše nejlepší skore. Aha, tady to už jsem dělal. Jo, tak dívejte, tady toto. Musíme prostě jezdit a zabíjet. Budeme jezdit kolečka, dokud ne. Vyprší čas. A nevím, jestli to bude sekat, jo, tady tahleta. Jedem. A musíme je přejíždět. Dole. Kurva, máme nekonečno těch, máme nekonečno léčících se věcí. Tak, minule jsem dal 225, tak Turing Frame, zkusíme. A jede to krásně, musím vám přiznat, že ty snímky nepadají. Útočníci mají pomalé reflexy, no, strašně. Jo, já to nedám, bude lepší skore než 225, tam jsem předtím se snažil vyjít, no. Já se snažím pořád, ale tam i chodili asi trošku jinak do rán. No i když že by si dal nový rekord. Jace nepíchní to do sebe, pořádně tu někci, tak je to mečík, ten je za 15. Ty musí, ne, aha, bylo brance. Já jsem vám v tom nevyznal. Zabijte mi ho dřív, díky. 8, no, tak to nedám. 202.
úplně stejné, no. Tak to je škoda. 500 a měl bych... No a kdybych měl o ten bod víc, tak zkusíme to ještě dát jedno, dějte, teď získaneme. Získejte 100% a budu získat tolik, jdete tolik, tak zkusíme ještě jednou. A zkusíme to dát na tu, na těch 250 bodů, my to můžeme dát, pojďte, pojďte. My to zvládneme. Musíme akorát víc najít, že tam, kde oni jdou. Sorry, že jsem tam nadával prostě, a to už jste si asi u mě zvykli. A já to mám prostě od Agraela, no. Já ho prostě je to prostě bůh pro mě, bůh let's playu a tak s ním bude naloženo prostě. Jo, a to jsou časové bonusy. Já jsem chtěl sejmout bod. Ještě jsem dement, lidi. To se ošidí úplně o tolik mega bodů. Dějte to sklo, jak je to mám u toho volantu, já se teďka nedívám, ale jak jste... Oni mi zebrali můj časový limit. Já věřím, že teď dáme... Aspoň rekord. Ježíš, já nevidím jsem tam, když tam to červené. Teďka no, hovno, teď se, teď jezdím tak příšerně, no, pak už to nedáme. Takže teďka ani za nic. Teď nedoženu ani svůj tenhle rekord, no, to je jedno, no. Ježiš, serem na to. Doufám, že jsem dostal aspoň ty penízky. Tak, ale aspoň, že ho máme znovu splněný, no. Takže aspoň jsme dostali jsme ty peňazky. Ne, nedostali, no tak dík. Nemůžem, nemáme listy a nemáme ani věci. Vepřová kůže. Víte co, já chcete ukázat další, ukázat se, budeme dobít další kemp. Ten je tady. Máme auto, tak víte co, poslední dneska na závěr. Na závěr, no to už bude i ta hodinka za chvilku, ty to zase bude render. Dáme poslední kempík. Teď ho snad dáme bez odhalení, snad jo. Teď snad to dáme. A jinak budu strašně rád, když tuhle sérii podpoříte, jako vím, že jednou, no jednou, já nevím, jako jestli někdo je líný, třeba se na to dívá, nebo je taky neutrální, nechce tam dávat like, nebo koment, nebo tak, prostě nechce. Ale ti prostě, co se na to budou dívat, podporovat mě, tak vám strašně děkuju, protože... jak bych to řekl, prostě se snažím zlepšovat, já jsem teďka změnil úplnou vizáž kanálu, což už jste si asi i všimli. Prostě jsem to změnil, tu vizáž toho kanálu, z důvodu. Vlastně jsem to změnil, abyste to měli všichni, tam je těžko oděnec, ne, si říkám. Abyste to měli přehlednější a pro vás i mnohem čitelnější, a i ten kanál tak vypadá mnohem líp a... já jsem s tím spokojenější, dělám to hlavně... No i kvůli sobě, ano. Já vím, že nikdy ze mě nebude nejspíš úplně nějaký mega youtuber, třeba jako Agraelus, nebo Pedro, nebo... Já nevím, já ji nesledu skoro nikomu, jenom Agraela, Pedra a... Agraela, Pedra... Fettyho, to je jasné, Fetty Army. Dobrá, tak to vyšlo, dva náboje, takhle. No, tak pojďme, zkusíme dát poslední kempík. Tady je zas čokl. Ne, na to štěkají oni. Hrajte si. Kůl, ten to tam smaží, co jim tam hodil molotov. Je to už po nich, aha, teď už jsou trošku v pohotovosti, no. Dobré, furt jsem neodhalen. Na druhou stranu... Do prdele. Lidi! Právě jsem to posral.
seek. Čau, překlučina jediný. Jedinému mu to došlo. Běžte tam. Otočte se, já prostě, hej, já fakt nevím, kterého z těch tří... říznu dřív. No, říznu prostě, dělám, no. Tyva, to bylo štěstí! A tu jich je víc, to je v prdeli. Tak dík, no, kamo. A jen to posral, no. Cože, jak to, že jsi nedal likvidaci? Ten je na C4. Já jsem kripl! Tak, dámy a panové, tak nejde na C4. Tady dáme jednu C4. Ježišmarja, já jsem demen, dámy a panové, omlouvám se za tu blbost, co jsem udělal. Tak omlouvám se, aspoň bude víc akce, ne? Ale prostě jsem to chtěl tak moc na stealth úplně. To si děláte prdel, ne? Všichni ale půjdou kudlou, aspoň tou kudlou. Já nemám řetězovku a ten debil mě mohl v pohodě zabít. Všichni jsou strašně blbí. Tenhle není blbý, já být blbej. Proč dělám také blbo, já si z toho jako dělám prdel, no asi jako takhle to tak vypadá, že si z toho budu asi dělat prdel ještě dlouho. Měl jsem demen, já jsem vůbec neměl dělat tady tuhle blbost a měl jsem tam prostě... Ježíš, já jsem vůbec neměl tuhle blbost, ale nejsem zvyklý ani na železné mířidla, já jsem zvyklý na ten kolimátor, jsem neměl prostě měl. Půjdeš sem. Mě úplně našrot. On se jako úplně motá, že? Ale... To se ještě nepočítá jako odhalení, protože... Tak, uvidíme, no. Ale tak aspoň můžeme to typnout znova, ne? No, typnout, dát to znova. Mám granáty, já to můžu dobře načasovat a sundat je a ještě furt budu neodhalený. Ježíš, já to seru bez toho kolimátoru, vole. Žádný poplach, poplach je vypnutý. Jo, děrovat se to dá. Tak aspoň něco, ne? Aspoň bez poplachu. Ty, já jsem kripl, fakt, sorry lidi. Zase tak pozral, vole, já neznám. Musí zemřít. Tak, ještě poslední věc, aspoň ať si to odčiním. Já jsem fakt demen, sorry lidi, já jsem tu posral až moc, lékárka. Ježíš. To jsem fakt nečekal, že to tak dodrbu. A super, ale máme na kolimátor. Aspoň něco dobrého z toho vzniklo. Tak, a dívejte, jo, teď už. To je pořádná zbraň, aspoň si můžete všimnout, takže ne. To je ten kolimátor, ten jo, tečka, vole. Aspoň skill point, no, já jsem celkem jsem to fakt postral, celkem moc.
Tak, dáme si jeden slot navíc zdraví. To se nám bude mnohem víc hodit. Tak, sundáme poslední, musí zemřít. To už bude přes hodinu, co natáčím. No, aspoň do té hodiny se to vleze. Podle mě, no snad jo. Tak, jako doufám, že jste si tenhle pilotní velký díl užili. Já nevím, jak tenhle díl přijmete, ale tak jako... Já nevím, jako hlavně... Hlavní je to na vás, jak tady sniper, že? Jak vy to přijmete, protože já chci, ať vás to baví, ale já chci sérii hlavně, ať baví mě, jo, protože jako... Když budu natáčet něco, co baví vás, ale mě to vůbec nebude bavit, tak... OK, natočím to, že? Ale nebude mi to vůbec tolik bavit na hrát, že nebudu se na to těšit a budou ty epizody. Ty vole, štěstí, že to byl ten poslední. Jaj, to já už jsem tak rozkecaný a už jsem dneska nahrál tolik hodin Far Cry. No teda, už jsem tolik rozkecaný, že já už jenom kecám a nesoustředím se vůbec na hru, no, takže. To je taky jeden z těch věcí a nemám luk. Kdybych měl luk, tak je to vlastně instakill, že jeden šíp, ty jsi mrtvej, takže to je taky jedna taká. Tu má být jeden ten, tak ta bedna tady někde je. A do toho auta nejde nastoupit. Nemá to být. Tož to mi říkejte, že tu je jeskyně. I když může být, že? I když kvůli jedné bedně, jo, a počka tady, to je jedno, no. Pro tenhle díl by to podle mě stačilo, jestli vám tenhle pilotní první díl líbil, zanechte like, odběr, koment, no spíš ten like, komentář, mě to podpoří strašně moc, prostě nevíte, aha, to je tady dole. Vůbec bych se nezabil. Prostě strašně moc mě podpoříte, já budu k smrti rád. Ne, k smrti ne, ale budu prostě strašně rád a... Jo, aha, jo, dá se tam do té skyně. Budu strašně rád, bude mi to nutit víc natáčet. A podle mě je nezáživné, abych chodil furt zajít tady, jako teda zajít si do, jak se to říká, zajít si tu zvonici, prostě tu radiovou věž otevřít, to je podle mě nezáživné. Takže když se budu nudit, nebo prostě když teďka ještě vím, že jdu ještě si tady za tady tuhle postavu hrát, tak vím, že pro vás nebudu žádný kemp. Kempy si dobijeme sami. Jak jsem se díval na... Jak se mu říká... Já ho nesleduju. Jo, Flygun, já ho moc nesleduju, nic ve zlým Flygunem. I když ty to nezjistíš. Já ho prostě nesleduju a vím, že on natočil Far Cry 3 jenom za 11 dílů, ale nedobil ani jednu tu. Jel jenom hlavní příběh, a což mě se jako osobně od něj nelíbilo, protože jsem čekal víc. A já chci dotočit vlastně všechny vedlejší věci, ne, to byste chtěli moc. Všechny vedlejší úkoly vůbec už ne. Že jich je 13, ale jsou jako celkem... Uvidíme, jak se nám to bude líbit a jaká to bude žádost samozřejmě. To musím brát v potaz toto. A co dál, tam jsou rakiati. Tak ukáž, kde jsme, jak jsme na tom. Cože, když mám odemklat dvě zvonice, jo, to už jako takhle, jo, dvě zvonice, dobré, to každý taky minikus. Tak, co mám v plánu já, že já si zajdu sem, odemknu tuto zvonici. Po cestě natočím, jenom vy o to nebudete vědět, začneme hned tady v kemp, rádiová věž, to vemu v jednom díle a hlavní jeden úkol, to vše. Pak už nebudou také dlouhé díly, jo, což nemůžete očekávat všechno, tady nejsem ultramasturbační, nevím co všechno, v kule vymrdátor 3000. Žualok! Na závěr epizody jsme si ulovili žraloka, kterého budeme potřebovat na peněženku, myslím, nebo na něco takového. Ale myslím, že dva. A tak jednoho máme, což je dobré, ne? Což je dobrý, žralok, dobrý. A lovící epizoda by byla až třetí díl. Jo, lovící epizoda bude třetí díl. Takže mám to trošku rozvrhlé, stejně si to buď poseru, nebo snad, nevím, uvidím.
Takže díky moc za sledování, jestli vám tenhle díl líbil, zanechte like, koment. A když chcete vidět celou tuhle sérii a jste tu nový, neznáte mě, což bude asi 99,9% lidí z České republiky, další žraloci asi jednou potom ulovím. Tak si dejte odběr, uvidíte celou tuhle sérii a mám tam i nějaké série, které mám nedotočené. Ale prostě to nebylo tak dobré a nechytl jsem se na to, ale tady jsem. To tady ta série mě baví a všechno. Takže díky moc a zatím nazdar.